Rozhodčí, ale my jdeme tady do toho. Počkej, a to nemůžeš přijít. To nemůžeš toto do golovky, když jdou. Ne, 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 to už je celý. Co tam bylo rozhodčí toto? Ale oni jdou do bráky a ty to... To můžeš přerušené, že ne, teď ty vole. Jebe? Toto je kreté. Přerušené, že můžeš. Co tam bylo toto? Přerušené, že. No, oni jdou do prázdné bránky a... Sportovní chování! Co? Přerušené, že? To bude kameň. Je to náročné. Já tady jelu a či venu, volí mají úvod. Přesuň, je, přesuň, jenom přesuň, čekej! Šum! A kraj! Kraj rozbíjej, kraj! Šumej, kraj! Dolu, pojď! Dobře, dobrý balón, pojď tam! Dobrá, dobrá, není! Tak si vidu.
zpátky, ty musí naši dobrat. Dobře, Mark. Dostavu, Paťo, Paťo, běž, dostavu. Oh,